Vážení přátelé, nedávno začal podzim, blíží se zima, takže je na čase zase provětrat šetníky, vytáhnout něco, co jsme možná rok nepoužívali, ale co by nás zahřálo a co by zároveň bylo nějak i estetické, co by se nějak šiklo, co by nám sedělo, e, protože to jsou dvě funkce oblečení aby nás to hrálo, chránilo a zároveň, abychom nějak hezky vypadali podle hesla, šaty dělají člověka, něco na tom je. O šatech píše Bible také na některých místech a používá je jako obraz pro duchovní oblečení. A například Apoštol Pavel ve třetí kapitole listu Koloským zmiňuje oblečení, které bychom si měli obléct a přirovnává to vlastně k novému člověku, kterého bychom měli oblékat. Ale abychom toho nového člověka mohli obléct, musíme toho starého, ty staré věci, sundat. Nedá se to nějak navléknout na sebe. A jak potom vypadá takový nový život, který začíná tím, že číme pokání před Pánem Bohem, odevzdáváme mu naši minulost, vyznáváme ji, prosíme o boží milost a sílu do budoucna. Jak vypadá ten nový člověk? A poštol Pavel o tom píše dále a zmiňuje takové vlastnosti, které by měly být v našem životě v podstatě jako takové oblečení, které máme mít na sobě. A to nejen v časech sichravých. On píše božím dětem takto. Jako vyvolení boží, svatí a milovaní, oblecte milosrdný soucit, dobrotu, skromnost, pokoru a trpělivost. A pak ještě přidává snášenlivost a schopnost odpustit. A pak přidává ještě jedno. Především však mějte lásku, která všechno spojuje k dokonalosti. To je 14. verš. Některé překlady tady mají právě oblecte lásku, která všechno spojuje k dokonalosti. Oblec lásku. Jak se to dá? Bylo by fajn, kdyby se to dalo koupit v obchodě, ale ono se to takto koupit nedá. Je to něco, co si musíme vyprosit u, u Boha a nechat Jeho působit v našich životech a dát prostor Jeho duchu, protože láska je vlastně takovým ovocem Božího ducha. A zároveň je láska něco, k čemu se každodenně chceme také zodpovědně hlásit a, a mít to za svůj životní program. A stejně tak jako to oblečení, i to oblečení lásky má vlastně takovou dvojí funkci. Za prvé by to bylo být to, co lidé na nás budou vidět. Boží láska jako něco, co lidé uvidí na našich životech. A ta druhá funkce spočívá v tom, že vlastně když boží lásku oblékneme na sebe, tak chrání nás samé. Není to jenom něco, co bychom měli rozdávat druhým, ale je to dobré a poženané pro nás samé. A když Apoštol Pavel píše o, o oblečení, respektive o lásce jako o oblečení, tak tím jistě nemá na mysli to, že když když se nám to bude hodit, tak si tu lásku necháme, když se nám to hodit nebude, tak ji zase sundáme, tak jak to děláme třeba s plášti, nebo s rukavicemi, nebo s jiným oblečením podle počasí a naší osobní pohody. Tak toto to nemá být, to duchovní oblečení má být trvalé, má být něco, co, co nás charakterizuje pořád. A tak pro čas, který teď přichází, pro ty sychravé dny, možná krásné dny, vám přeji šťastnou ruku při výběru dobrého oblečení, a to jak toho tělesného, tak i toho duchovního.